Zápas mezi Žďárem a Moravskýma Budějovicema skončil vítězně. Bylo to hodně těžký zápas asi. Tak proti Moravským Budějovicím to je vždycky těžký, kor po té poslední prohře, kterou jsme tam měli, tak si myslím, že jsme nevěděli, co od nich budeme mít čekat, ale samozřejmě vždycky, když proti ním hrajeme, tak je to nepříjemný zápas a bojuje se o ty body až do poslední chvíle, takže pro nás určitě cenný body, který jsme potřebovali urvat a potřebovali jsme zase proti nějakému silnějšímu soupeři bodovat, aby nás to trošičku nakoplo do další části sezóny. Jak těžký bylo ta situace, kdy my jsme vždycky se dostali do vedení a oni nás zase vyrovnali, bylo to takový vždycky uskočit a vyrovnání brzký? Tak důležitý bylo, že my jsme se z toho hnedkon nespadli jsme pod deku, že vlastně jsme rychle odskočili zase na to jednobrankové vedení minimálně, takže si myslím, že většinu toho zápasu jsme vedli, což pro nás bylo klíčový určitě, že jsme si to dokázali pohlídat a nenechali jsme si to otočit. Takže to si myslím, že nás drželo furt nahoře a dávalo nám to sílu, aby jsme to mohli odhrabat do konce zápasu a šli jsme se za těma třema bodama, takže říkám, jo, určitě to bylo nepříjemné, když nás dotáhli, ale ty góly hned, který přišli na to, aby jsme jim odskočili, nám určitě pomohli. Jeden z nich tam dával, tuším, na 2-1, myslím, že to byl v úvodu ty druhé třetiny. Můžeš nám ho nějak popsat? Myslím, že to bylo na 2-1, tak Lukáš Hortu vyhazoval puk z obranného pásma do středního. Já jsem nevěděl, kudy to jde, letělo mě to někde nad hlavou, takže jsem to hledal. Naštěstí to skočilo přede mě, back proti mě trošičku vyjel, takže jsem šel do kličky. Jeli jsme 2-1, ale ten back se stáhnul k tomu druhému útočníkovi a golman si stoupnul k jedné tyčce, takže jsem si říkal, že to zkusím, že za to nic nedám. Naštěstí to tam prošlo. Byl jsem rád, že nám to samozřejmě zase pomohlo do toho průběhu zápasu. Podobně trošku byla ta finální tečka, kterou zdával do té prázdné branky, tam to taky někde spadlo z nebe ten puk? Tam to bylo něco podobného, že to bylo vyhozené do středního pásma, viděl jsem, že ten back měl čas, že to bude vyhazovat, tak jsem do toho kopnul a čekal jsem, že mě to snad půjde někam do jízdy. Viděl jsem, že ten golman už startoval na střídačku, sice se snažil vracet, ale když jsem se podíval rychle, tak tam to místo ještě bylo, občas na tréninku to takhle zkouším i z otočky střílet do té prázdné brány, naštěstí to vyšlo a samozřejmě jsem rád, že nám to uklidnilo tu koncovku toho zápasu. Teď jdeme ven na další hodně těžký zápas do Tábora, jak bys to tam viděl? Tak další nepříjemný soupeř, tam odsaď jsme nedovezli body, snad ani nepamatuju, je to tam vždycky strašně těžký i proti ním, když se hraje doma, kdekoliv, takže určitě tam pojedeme s tím, že to nebude nic jednoduchého, ale samozřejmě budeme chtít navázat na to dnešní vítězství, aby jsme se zase dostali na nějakou vítěznou vlnu a zvedli si to sebevědomí, říkám zase do toho dalšího průběhu té sezóny. Říká Lukáš Bureš po vítězném zápase, díky.